Čau všichni, já jsem Alex Šupenič a moji dva brněnští kamarádi se furt hádají o to, jestli je lepší fotbal nebo hokej. Je tady Šerm, který to všechno dneska rozsoudí, sport gentlemanů. Chlapci, jdeme na to. Jdeme na to. Já se těším. Musím teda říct, jestli to máte kluci zaplý, takže to není vůbec příjemné. Když máš silnou ruku, tak švihnout takový až ten. A vždycky, to je tady ten a to musíš stisknout, aby zdal zásah. Tohle se musí zapojit. Do toho a tady máš krokodýla. Šup. A fleret. Tady tohle. Akorát jediný, co tam mi se zdá, že je hrozně malej. Pojď, já ti dám větši. Jo, že já tam nedám ty dva prsty, víš? To není on, to jsou já. Ty se snažíš trefit na tejto zlatý. Dozadu nebo tady. Jdu na to. Fight. Počkej. Neplatný zásah. Hej, borci, musíte se trefit do tady toho, jo? Počkej, kam jdeš? Tady, jo, když nepadne zásah. Tak zkuste dát asi aspoň na jeden. Počkej, my jsme se ještě furt nebodli. Ne, musíte se netrefit. Připravení? Víš dál. Připravení? Před. Počkej, to ne, ty co tam tomu. Ale já jsem šel tím, že jsem šel od něj, tak jsem vyhrál. Přesně tak, pán si dal zásah teď. Podpažu, ty kurva. Jo, ale... Zale, jo, jedna jedna, právě, byl kryt odbod, jedna jedna. Tyhle vyhrál. Útok zásah. Přesně tak. Nemusíš levo, levo. A musíš sundat masku jako z respektu. Jo takhle, třeba bez respektu já taky. Já jsem prohrál 2-1, musím říct, že nás to oba dva bavilo, ale taky musím říct, že Jenda vyhrál zaslouženě, byl přesnější. Možná, když jsem vedl já 1-0, jsem trošku oslavoval, že jsem na koni a to se mě možná vymstilo. Každopádně Jendovi gratuluju, vyhrál zaslouženě. Jsem rád, že se potvrdilo, že hokejisti mají převahu. Já už vařím, ty vole. Máme za sebou souboj titánů. Hokej vyhrál, ale fakt těsně 2-1. Kluci byli šikovní, měli zápal a měli srdíčko. Takže mně se to líbilo, ale kluci ještě musí trošku potrénovat a myslím si, že i potom dají nějaký zásah i mně.